Čet, já si přehodím podložku. Orin, jdete do hola. Čau. Jakože na streamu. Vincap. Asi nedám ven, kámo. Jo, každopádně souhlasím. Dohrou solo jedno. Doxays, timeout na den, prosím. Ujel mi vlak. Takže přítelkyně se musí dostat domů sama. Asi je alkoholik. Kámo. Jasné děcko, kámo. Low HP guy. To není tak lehký, jako to bývalo na World Cupu, kámo, kde do toho investovali daleko víc peněz. Teď musíš být fakt, kámo, jakože...
nebyl on, ne? Ten snap jsem dal úplně někomu jinému, kámo, mám taky posvěc. Ty pičo, kámo. Thank you.
Nemám matrou. Tak jim to nedáváš.